Hele, Kluk s kamením, Standa Lukeš, Rošťák Svobík a Daniel Kladoš, to vše živě na Before the Clash. Dámy a pánové, podle Standy Lukeše jsem já jeho velký fanoušek, podle mě Standa Lukeš je můj velký fanoušek, protože bych jsem na něho vypustil dis jak noha, tak tenhle ten dis sdílel na svém Instagramu a řekl k tomu, hej, on mi fandí a on nefandí nikomu. Takže jdeme se podívat na správně vytučnilej Before the Clash. Vytučnilej, to jsem říct, jako nechtěl, jakože plnotučnej, jakože ne, ne, že by tam byli tlustý lidi, ale jakože to bude fakt tučný, jakože ne Michal tučný, ale bude to prostě plnotučný. Bude to jak mlíko, který ti teče po bradě, ty kuno. Jdeme na to. Přátelé, dobrý večer, vítám vás u prvního dílu. Dobrý večer, lesy, dobrý večer, stole. No, ty kokos, OK. Dílu další série pořadu Before the Clash. Jako vždycky se hlásíme z Duplexu, z toho nejznámějšího a nejlepšího tanečního klubu v celé České republice. Mám u stolu 4 hosty. Docela mě fascinuje, že občas mají hodně dobrý headsety a občas mají zvuk úplně napitel. Mě by zajímalo, čím to je. Tohle by mohli nějakým způsobem trošičku stabilizovat. Tohle by mohli rozjet takovým tím způsobem, že hej, bráško, máme kvalitní zvuk. Máme kvalitní zvuk. A to pořád, ne jsem tam. Jak můžete vidět, 3 už známé tváře, které zápasy už v Clashi měli a jednoho nováčka. Vítám tady Kluka s kamením a jeho soupeře Stan. Hej, prostě když si uděláš jméno na tom, že když si jako děcko potkáš Polreicha a řekneš, že asi tady hraju s kamením. Jo. Nejvíc nejlepší, ale ono tomu odpovídá jak jeho tvorba, tak jeho intelekt, takže v pohodě. Standa Lukeše, ahoj pánové. A čus, Standa Lukeš, mrdě. Hej, Makarena. Taky Rošťáka Svobíka a jeho soupeře Kladoše. Hej, Rošťák Svobík naposledy strašným způsobem rozsekal Jíru, zkazil mu náladu na celý týden minimálně, protože mu prostě jenom nepodal ruku a řekl mu, že je bahnitá stvůra z pekel. Nice, gratuluju, pane Svobík. Aspoň jeden jedinej mu vymazal na chvilečku úsměv. Zertu. A Díra mu za to potom chtěl dát pokutu. Normálně mu Díra za to chtěl dát pokutu. Flexil někde u datla. V nějakým psychopodcastu. 4 ganglie a 6 neuronů. Rovná se Datelcast. Mimochodem, tuhletu teorii podporuje i Datlův bratr, který se taky umí vyjadřovat tak vysoce na úrovni, že mám pocit, že kdyby studoval MITčko, tak jediný, jaký titul tam dostane, tak je uklízeč toalet. Kladoši, ty jsi právě ten jediný nováček. Tak hej, prostě proč si řasně říkat Kládoš? Protože žereš klády? Na to by nám tady, myslím, mohla něco říct mistry a na tuhletu problematiku, proč by se mohl Kládoš jmenovat Kládoš. Zdarec do chatu, čau, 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 zdarec Kachničko a zdarec ostatní, zdarec Mrakomore, soráč chat, nebudu se vám teď komu plně věnovat, protože koukáme na Before the Clash, já ho nahrávám a o mé briskní reakce vás nechci připravit samozřejmě, nechci o ně připravit ani YouTube, ale zároveň s tím, chápete, prostě jako nahrávám, jo? To bych tady měl mít fakt, já si musím udělat aspoň semka, červenou diodku jako recording, recording in progress, nebo něco takového, já nevím. Takže tě před... Protože, OK, dobrý vysvětlení, Drio, děkuju, děkuju. Ano, nebudu to číst, chtěl bych zelený dolar, ale sami si to můžete přečíst tady dole pode mnou v chatu. Stavím, jsi influencer, známý možná už taky z, od Dannyho, z TVTwix, z jeho, no, z jeho kanálu. A ještě od Ondry Vlčka. Od Ondry Vlčka. Co pak mu Ondra Vlček udělal, to by mě zajímalo. Na nic, dobře, OK. Výborně, a čeká tě premiéra v zápase. Ano. Jdeš proti Svobíkovi, který už svou premiéru má za sebou, zápasil si. Hele, mě by hrozně zajímalo, u takhle z morbidních lidí, myslíš si, že je to zajímá, jak extrémním způsobem ohrožují své zdraví, nebo je jim to úplně jedno, mají to na háku a prostě jenom se dobře napapkat? Já vím, to jsou nemocný žlázy, neposmívej se mu, je to fedfobní. Ne, není. Je to starost o jeho zdraví, o délku jeho života, není to fedfobní. Poměrně dávno. Wow, a tak za tohle to musím poděkovat. Na YouTubeku přišlo 500 korun od Mrakomora, bráško, obrovský díky. Obrovský, obrovský díky, wow, čučím, wow. Mrakomore, škoda, že si to neposlal na tipí. Odkaz je dole pod videem, protože by si byl zařazený do dárku za top donate. Škoda, bráško, škoda. Na tom YouTubeu toho, myslím, 40% sežere YouTubeko, nebo kolik, nebo 30, nejsem si jistý. Ale i taky obrovský děkuju, kámo, fakt cením. Díky moc.
na Clashi 2, je to už doba, letí to. Zápasil si, porazil si tehdy právě kluka s kamením, byl to knockout, pěkný knockout. Zdá se mi, že jsi tam poranil ruku u toho. Mm-hmm. Zlomil jsem si pravou ruku, vlastně tady ten kloup, já nevím, jak se to jmenuje, ale jo, špatně jsem ho trefil. Jsi zroštípl kloup? Tyjo, nebo si rozdrtil záprstní kůstky, to jsou dvě rozdílné věci, ale čert ví, no, může bejt. Jinak zdarec, čau, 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 to mám ze štítné žlázy. Tak ji přestaňte jíst, přestaňte žrát své štítné žlázy, jo, ano, přesně tak. Dobrý večer, ulici, dobrý večer, čau, čau, čau. Ale knockout to byl rozhodně pěkný. Mám tvrdou hlavu, veď? Nemělo by se, jako když to chceme teda číst anglicky, tak nemělo by to být knockout, to keby mělo být nezněla. Já teda, jako samozřejmě počeštěná verze se taky počítá, jsme v Česku a spoustu anglických slovíček si upravujeme a ty anglikanismy se češtinou protahují jak nůž máslem, jo, takže absolutně v pohodě. To se ti asi nelíbilo zrovna. V dalším u stolu je Standa Lukeš nejznámější. Hej, proč se tenhle ten clown k něčemu vyjadřuje, protože kdyby na něho Svobík skočil, tak když z kluka s kamením zbyde jenom to kamení, rozházený pěkně po okolí, tyjo. Největší alfa samec v České republice. Já jsem zvědavý, jestli mě Standa Lukeš pozdraví. Fakt jsem na to hrozně zvědavej, čet. Pojď, Stando! Dělej! Milovník krásných influencerek a obecně krásných žen. Příležitostný herec, ještě to jsme... Příležitostný herec, přesně tak. Hej, on normálně, Standa Lukeš, má významitou kariéru než já. Já jsem pouze moderátor a ochotnický herec, tyjo. A komentátor. A on... Tyjo, prostě, hej, já mu závidím, já fakt budu jeho fanda, tyjo. Standa! Asi ne. Aktivní bojovník, teďka taky, ředitel fanklubu Larušky a přítel Hanky Gelnárové. Budoucí přítel Hanky Gelnárové a fanda Godvina, pojď bracho! Zdravím všechny fanoušky, jak organizace, tak i moje fanoušky. Ahoj. A speciálně bych chtěl pozdravit teda Hanku Gelnárovou, která mě taky pozdravila na streamu. Stando! A tímto posílám i pozdrav do Ostravy. Je to tak. Tak nic, no. Stando, co to děláš? Ty už taky premiéru v bojových sportech máš za sebou, porazil si ve... mohl bych jen tak mezi... Já to asi strašně často pauzuju, já se omlouvám, já jsem dneska trošičku nahypovaný, po včerejšku úplně jiná osobnost. Ne, neberu drogy. Jak vás to napadlo? Hele... docela by mě zajímalo, co teďkom byl takovej ten Lesiho, takovej ten úsměšek, víš, jak jako, hej, bráško. Street fightu v amatérském zápase Tomáše Kuču, Ostravě na náměstí to bylo, bylo to poměrně jednoznačné vítězství, ale v Clashi si prohrál svou premiéru, Snow Beam, ten tě porazil, v Ostravě to bylo, myslím. No, si to vyhrál, ale neporazil, jakoby mě, jakoby nepřeval, mě dal pěstí do čelisti, ale ne, abych to schválně vyflusil chránič, mě prostě uletěl. Já jsem udělal pohyb takhle, abych se podíval, kde je ten chránič, kam mi uletěl. A to je, ne, že bych se bál soupeře, jo, já jsem nebál... Ty jsi hledal každý, ten chránič vlastně. Já jsem se jenom ohlídl, kam mi uletěl. Tak. Prostě, jako z Godwinové šestky kvaltu přeřadíme na dvojku a plynule na jedničku. To byla chyba samozřejmě, takhle nemůžeš pak reagovat. V zápase musíš pořád bojovat, dívat se na soupeře, ale nevnímáš si ty jako ten poražený z toho zápasu. Věřil jsi na výhru. Teď. Ne, tak samozřejmě Standa Lukeš se vnímá jako morální vítěz, protože čistý fight a Novby to tam zase pokaňhal. Já jsem se na výhru, měl jsem ho celou pod kontrolou. I sám mě potom Novby zastavil s trenérem v hale a taky se ptal, co se tam proba stalo, že jsem měl jednoznačně vyhrát. Já taky chtěl vidět, co jsem zazmatkoval. Tak je to... Není to porážka, je to... Já si ten fight asi pamatuju trošku jinak. Rozhodně to úplně nevnímám na Standovu jednoznačnou výhru. Po naučení, že jo, do budoucna, takhle se v zápase s Ondrou nesmíš chovat, musíš stále bojovat. Hele, já doufám, Stando, fakt ti fandím, aby si tohodle klauna blondětýho rozbil totálně na atomy. Zubátka, nezubátka, chrániče, nechrániče. Prostě ho tam rozšoupej, tak, že bude jezdit jak namydlený sáňky v létě. Nebo ještě hůř. Nebo ještě líp, to záleží na tom. Ondro, ty jsi ten nejaktivnější, nejzkušenější dneska u stolu v rámci Clashe. Máš za sebou 4 zápasy, 2 výhry. Nevím, jestli jsem nejzkušenější, bohužel jsem prohrál s Kukisem. To byla moje vina, nebo moje. Hele, ale buď v pohodě, na druhé straně
Cookies porazil Denise z TV Twix, takže bych jako to nebral jako nějakou marnou prohru. Je vina, byl jsem nemocný prostě, no, ale to je jedno. Tam došlo ke stejnému bodu, taky se mi zdá. Taky, to, taky. Možná dvou dokonce. Jo, udělal jsem dva fauly, jednou hlavičku a jednou něco, nevím, co tam bylo ještě. Mhm. Ale porazil jsem například Fregamera, bývalého přítele od Šepaholik. Ale... Tak to bych taky nebral úplně jako výhru, porazit Fregamera. Hle, když si tam stoupneš... To je něco jako porazit Kalubu. Když si tam stoupneš, dáš si ruce do kapes, tak speciálně Kalubu něco vypne na dálku. Wireless. Co se týká Fregamera, hele, sorry. Je to Vysmahlo, který má zuby asi jako Drákula a fyzičku ještě horší. To bylo strašně lehký. A nebo taky si vítězem prvního deadmatche. Tehdy si porazil jak Maxi Greena, tak i Matouše Kalubu. Jinak si samozřejmě známý influencer, sběratel podpisů a fotografií různých známých osobností. A prodejce telefonních čísel různých známých osobností. Čau do chatu, dobrý večer. S kým se fotil teď naposledy známým? S Arnoldem Schwarzeneggerem. Tak ale to je velký úlovek. Tak to klobouk dolů. Kde jsi ho odchytil? U hotelu tady v Praze. A znal tě? Ne, neznal. Hej, úplně vidím toho Schwarzeneggera, jak mu je tu nakouří, ty vole. A z kluka s kamením se stane nová družice planety Země. Jo. Ale asi bude na gale večeru. Jo. V mojím rohu klece. Je to možné, samozřejmě jsi hlavně známý a tam si taky získal svou přezdívku kluk s kamením z pořadu Ano šéfe, pana Polreicha. A stále je ve vzduchu zápas s klukem, který schoval ten řetízek do jiného hrníčku. A tak to bych chtěl vidět, ano, další retoš do klece. A počkej, ale když přece Clash teďka končí. Tak jak je ve vzduchu další zápas? Lesy, ty nedržíš tu svoji roli. Ty se nedržíš scénáře, Lesy, tohle je přece poslední klešíček. Rozhodčím to zápasu, tak uvidíme, jestli se nám podaří někdy toto domluvit. Já byte. Nedávno, dva týdny zpátky, tady byla tiskovka. Není to tak dávno, máte asi v sobě ještě čerstvé emoce. Kladuši, co ty? Jaké byly reakce okolí a jak jsi tu tiskovku užil? No, užil jsem si jako dost ve stresu, že jsem aj... Třeba, jsi nervózní. Že jsem aj zapomněl plno věcí, co jsem chtěl říct. A pamatuješ si je dneska? Máš je připravené? Tak už zase ne, díky Lesy. Jako jo, ale... Budu se snažit se si vzpomenout. Hlavně se musíš bránit před tímhletím blbečkem, protože dělá jenom fauly. Já vím, no. Co reakce tvého okolí, rodina, přátelé, kdo všechno věděl o tom, že budeš na tiskovce, že budeš v Clashi a jak pak reagovali po oficiálním oznámení? Jako nikomu se tom tak ještě moc neříkal, jenom v rodině. A mamka byla proti, jakože, abych tady... Jak bych to řekl tady u tohohle chlapce, pojďme to říct slušně, abych nemusel komentovat jeho IQ opravdu nevhodnými výrazy. Něco jako kolo se točí, ale křeček umřel. Vyšel na zápas. Proti ve smyslu, že ne, třeba jako, je že, příliš silný soupeř? Ne, že nechtěla, abych šel do zápasu. No ano, další vhodný komentář mi přijde jako tak jak chat, svítí se, ale nikdo není doma, tudíž už to aj někdo asi vykrat. No už ty, psali ti nějakou podporu nebo reagovali nějak tví sledovatelé na svítí? Jsem se divil, ale dost toho. Mi přišlo jako podpora, jasně, že aj se našli ti, kteří... Hejt se tomu říká, haters, hejt, pojď. Spíše řekli, že Svobík vyhraje, ale víc lidí bylo, že mě podporují. Rošťáku, co tvoje nějaké zpětně pocity z tiskovky, co reakce tvého okolí, přátel, rodiny? Moje přátelé a okolí hrozně ocenilo vlastně to moje gesto, co jsem udělal na tiskovce. Já jsem to ocenil taky. Jo, nechci Svobíkovi líst do ánu, ale v tomhletom případě můžu směle říct, že i já jsem to ocenil a myslím si, že všichni naši diváci taky a diváci ostatních streamerů taky a všichni ostatní diváci taky. No, možná skoro všichni. Určitě se najde pár případů, kdo má díru rád. Třeba
Dírova máma ho aspoň trochu doufám bude mít ráda. A no, jinak to... A taky mýho soupeře, jim se prostě líbí, že to je vlastně bizarní. Já jsem o ní dlouhodobě věděl, že jsem nějaký takový zápas chtěl. Ptali se mě, jak na tom vlastně Dan je, jestli je vlastně... Kuri, a co udělal, jestli to jde vyjádřit v nějaké krátké verzi? Nepodal Jirovi ruku, to bylo celý a byla to hrozná hlína. Je mentálně v pohodě, že on bylo vidět, že byl strašně nervózní, tak říkal jsem jo, že to byla ta věc, co jsme i řešili, že prostě chci, aby ten člověk byl zdravý. A je jim sympatický, že vlastně oproti Ondrovi, se kterým jsem měl zápas, tak Dan fakt je vidět, že trénuje, dává ty videa z tréninku a hrozně se jim vlastně líbí. Ale já jsem taky začal trénovat, kámo. Ondro. Hrozně se jim líbí, že... Koho zajímáš, chlapečku s kamením? Co se do toho cpe, když s tím Svobíkem, Rošťákem nemá ani zápas? Něco dělá, že to prostě to možná to, bude vyrovnaný zápas. Dáme odvetu. Viděli jsme, jak trénuje Dan skvěle kope a když mě kopne, tak... Tak tomuhle, co se teďkom stalo, dámy a pánové, se říká ghostnutí. Když někdo mluví a někdo jiný ho krásně odignoruje. Něco jako já a můj chat. Tím, že mě jako zlomí vejpůl, takže jo, jsem rád. A reakce je docela pozitivní. Ten ti zalehne. Tam došlo i na Sternanu k žduchnutí, kdy právě Kladoš využil svou váhu a opravdu... Hele, jako Kladoše bych spíš viděl zápas proti právě Standovi Lukešovi. To by možná bylo zajímavější. Inteligenčně na úrovni vzájemné, jako na své úrovni. A krásný večer vám všem, ahoj, ahoj. A váhově taky trošičku podobnější, protože Svobík, pravda je, že si dostane jedno pupendo, poink, rozumíš, tak tam bude lítat jak míček v pinballové hře. To vypadalo, že jste by vyrazil duši, tak jako v těch filmech, jaký to byl pocit takhle se proletět? Já jsem vůbec nechápal, co se děje. Chtěl bych poděkovat Budíkovi za to, že mě chytil. A protože Security kdyby, Budík samozřejmě. Security Budík, protože kdyby mě nechytil, tak mi podle mě uletěl celý ten zápas. Ale jo, vůbec jsem to nečekal. Díval jsem se pak na fotky od Adama. A tam bylo vidět, jak mě to zaskočilo, ale po druhý, když jsem se zapřel, tak bylo vidět, že vím asi trošku líp, co se v tu chvíli děje, než Dan, který vlastně nemá takové zkušenosti, ale čuměl jsem, baví mě to, jakože těším se na ten zápas, protože on když mě chytne v zápase, tak budu mít sakra problém. Hele, docela zajímavý je, že Rošťák Svobík je taková docela cringy figurka a tady u tohohle stolu působí jako ten nejnormálnější, nejvyrovnanější a nejvíc friendly týpek. OK. Ale bude to ještě horší, ale s tebou. No, to si píš, protože až se na něho rozběhneš, že do něho žduchneš a Svobík jako menší a agilnější uhne, tak to zaparkuješ úplně stejně jako paní Kotlárová, do sítě hodíš tam rybu jak noha a všichni se budou smát. What the hell just happened? Byl teď komuho začátek. Já si taky myslím. K tomu, co se chystáte v kleci ukázat, se dostaneme. Pojďme si ještě dokončit tu tiskovku. Stando, tobě stále přibývají sledující poměrně rychle. Fanoušku máš čím dál více. I ty ovace v duplexu byly velmi vřelé. Tak jak jsi užil tiskovku ty a jak vzpomínáš na tu tiskovku právě ty a respektive taky, jak reagovalo tvoje okolí? Děkuju fanouškům za podporu. Je to reakce jakoby podporuje v zápasech, chtějí, abych přejel kluka s kamením, že ho nemají rádi. Jo, nestačím ani odepisovat děkovní zprávy každému zvlášť. A uvidíme, kdo nakonec zvítězí. No. A máš třeba vysledované, jestli jsou tvými fanoušky spíše kluci, nebo možná holky? Nebo jo, no většinou muži z větší části a 15% ženy, no. Mhm. Takže máš ten přehled. Ondro, a co ty a tiskovka? Ty už jich máš za sebou spoustu, ty už si tam asi úplně v klidu, nervózní, nejspíš nejsi. Tak někdy bývám nervózní, že jo, tak nemůže být člověk prostě nenervózní. No, a jak bys ocenil tu poslední tiskovku, na které jsi byl jakožto soupeř Standy Lukeše? Tak já jsem ji ocenil jako tak i... Já tady furt koukám na to balení Gladiátor. Gladiátor, chápeš? Jo? Jakože má psa, baseballku, to znamená nedohoní tě, pustí na tebe psa, pak si v klidu dojde a nějak tě zbuší tou baseballovou holí a ono to fakt celkem bolí. Každopádně, tak si říkám na to spojení Gladiátor, víš?
Terminátor je ukončovatel. Demolátor je ničitel, to je po slovensky, keby něco. Tak kladiátor bude jako kládovatel, jakože někoho klátí, někoho kláduje, co, tak to je mazec, tyjo. Že jsem se vyjádřil k tiskovce na sociálních sítích, ale jinak musím říct, že to bylo docela skvělý, kromě toho, co udělal vlastně tamhle ten v tom zeleným. A jinak jsem zvědavý celkově na ten můj zápas, protože budu mít soupeře, který má větší váhu, no, takže to bude taky zajímavý. Stando, ty se sebereš a uděláš mu tam z ksichtu guacamole, OK? Máme deal? Je pravda, že už jsem si ho prohlíd na těch minulých zápasech, jsi byl většinou ty, se stávalo, že jsi byl ten těžší, možná... Čau, parto, zarec. Tady jsi byl těžší určitě. Ale hodně si zhazoval, to je pravda. S Fregamerem to byl to ještě větší rozdíl. To je vlastně pravda, no. Cookiesman. No, na Deadmatch jsem nes... Tak Fregamer je něco jako kostěj nesmrtelný, jo, chápeš? Pohádková postava, která vlastně jako neexistuje. Neshazoval, takže taky si byl nejtěžší. Takže teďka si vlastně vyzkoušíš svou medicínku, kdy budeš ty ten lehčí v zápase. Co příprava? Jak probíhá příprava? Kde trénuješ? V jaké si formě? Jak trénuju v Gladiátoru v Českých Budějovicích a ve formě jsem tak jako, nevím. To musí ocenit mý trenéři, v jaký jsem formě. Já to vidím úplně přesně, v jaký si formě. Podbradeček, pěkně napapkanej. Jo, ve výborné formě. Jateční forma se tomu tuším říká. A jak se cítíš? Já se cítím dobře. I když jako proti těm dvou borcům dalším. Nebudu to komentovat. Pardon, omlouvám se. To v pohodě úplně všechno. Já jsem si všiml, že trénuješ poměrně... I mimo, když nemám zápasy, tak... Když máš zápas, přesně tak, jakože konstantně, jsem chtěl říct, a dlouhodobě... Já dělám dokonce... velký přípravy právě na tohle člověka, protože si s ním chci dát tu odvetu, takže... Jezdíváš dokonce i do Plzně na tréninky s Filipem Grznárem, takže opravdu makáš, je tvým cílem teda odveta s Rošťákem? Mm-hmm. Je, hodně velká. A vzhledem k tomu, jak ten zápas minule proběhl, tak věříš si na lepší výsledek? Věřím. Tak ještě, aby si nevěřil, že jo? To už by bylo hodně špatný. Věřím, že bych ho... Ale vzhledem k tomu, jak to má kluk s kamením v hlavě poskladaný, si myslím, že by si věřil i na Tysona. Dostal. Rošťáku, co ty na to? Co na to mám říct, jako... Jestli si Ondra myslí, že by mě dostal, tak ať něco předvede v konečném zápase. On... Já jeho zápasy sleduju, já na každém Clashi vlastně sem koukám. A nejenom, že se tam jdu bavit, i se dívám na to, jak ty zápasy vlastně probíhají, protože... Nevadí, že tam náhodou speaker. I přesto, že jako neumím MMA na nějaký jako dobrý úrovni. Hej, prostě proč do toho ten kluk s kamením skáče s těmahle úplně off-topic hláškama? ...úrovni, tak už je to pár tréninků, co mám za sebou a vidím, co by měl třeba dělat v určitou chvíli a mně přijde, že Ondra vůbec jako takticky dělá prostě špatné věci a ukázal se to krásně v tom zápase s Cookiesem, kdy on měl prostor na několik jako skvělých technik, co mohl udělat. Jakože ten Cookies byl pomalejší, on si mohl vyzkoušet, co chtěl a stejně tam nepředvedl vůbec nic. Takže až já jako... Já jsem vysílený antibiotika, takže super. Jo, to je poprvé v životě, co já slyším, že tě antibiotika vysílí. Hele, vysílí tě cvičení, vysílí tě nemoc samotná, ale prášky, že by tě vysílili, teda. Výborně. To je argument hodný IQ 2000+. Až uvidím, že dobrý, i kdybys byl vysílený antibiotikama, tak furt jako jsou tam nějaký pozice, ze kterých prostě máš dělat určitý věci a ne je prostě pouštět zbytečně. A až jako uvidím, že by to třeba dávalo smysl, vám to bude dávat smysl a těm lidem to hlavně bude dávat smysl, tak OK, tak s tím nebudu mít problém, ale on má teďka jednu výhru a to bylo, nebo dvě, nevím. Dvě výhry a je to jedna teda proti Davidovi, potřebovali Adel a druhá proti... Deadmatch, no, tak proti Matoušovi Kalubovi. Ty si taky nepřestal trénovat. Tak nepodceňuj kluky jako, to jako nedělej úplně. I když tvůj zápas už byl... Nepodceňuj kluky s kamením, to jako nedělej. Dávno na Clashi 2, tak si pokračoval v tréninku a samozřejmě asi v nějaké určité míře, ale nepřestal si trénovat, myslíš si, že se zlepšil za tu dobu víc, než se zlepšil Ondra, protože nějaké zlepšení tam musí být. Ondra trénuje, snaží se, tak dohnal tě možná v tom skillu? Nevím, jestli mě dohnal, já poprvé nevím, jaká je jeho úroveň, protože neviděl jsem třeba jako nepředvedl v těch zápasech co nejlepší. Já jsem byl po tom svém zápase
docela dlouho zraněný, já jsem si hnedka pak zlomil znova ruku, pak jsem, a takže snažil jsem se nějak jako udržovat hlavně fyzicky, než bych chodil úplně nějak pravidelně na ty MMA tréninky, spíš jsem tak jako nechodil, než chodil, ale myslím si, že ne, já jsem, když jsem... Ale to je docela pešek přerazit si dvakrát za sebou pazouru, tyjo, to nechceš, no? Zápasil, než jsem vlastně trénoval na ten Clash 2, tak jsem se fakt jako snažil, dával jsem tomu strašně moc. Snažím se, dávám tomu i teďka, jako co vlastně můžu, studuji vysoké školy, takže takový, jakože to hapruje. Nemyslím si, že ta příprava, vím, že tomu teďka dávám 100% toho, co můžu, ale určitě ta příprava není. Hej, teď úplně, tady slyšíš studium vysoké školy od Svobíka a tady to vidíš, jak se točí ty dvě ozubený kolečka a přemýšlí, co to je vysoká škola, když mám základní. Tak velká, jak byla. Říkám to prostě upřímně, vidí to i ty lidi v tom gymu, jakože já nemám potřebu tady hrát na něco, já nejsem zápasník, nejsem ani na úrovni těch kluků amatérů, co tam jsou. Tak já porazím tuhle tlustou bečku, pak porazím tebe, jo? Ale v přípravě jsme udělali obrovskou změnu, teďka vlastně chodím s klukama. A už bych mu jednu střelil na místě Standy, ale Standa to musí chluku dešifrovat. A z Bčka, takže to jsou jako ti, co třeba zápasí v amatérských ligách, hodně spárujeme a ti mi ukazují, že prostě nemám ani na dně, ale myslím si, že Ondra ještě jako sakra pod ním a že by to furt nemělo. Děkuju, obrovský díky. Zdeněk Šedivý daroval kačence Sabíka, díky moc. A hele, to, že máš jenom učňák, kury, tak úplně nevadí, protože ty se neprojevuješ tak nějak jako lobotomizovaně tak, jak kluk s kamením. Na smysl. Ondro. Vole. OK. Tak to byl hustý. Tak lepší za dvou. Co mi povídáš, vole, že ne, jako, ano, na tvůj zápas jsem netrénoval, ale teď se snažím, dělám ze sebou něco, takže chci s tebou odvetu. Ondro, klidu, přijde. Klidu, Ondro. Takže se trhá u brusu, ve. Kde to jsme? V Clashi. Tady, Clashi si. Já mám pocit, že kluk s kamením by potřeboval potkat někoho, kdo mu jako napraví ciferník. A to hodně. No, tak tu odvetu samozřejmě si musíte dát někde jinde. Na Clashi už to asi nebude. Děkuji. No tak jednou lesy v té roli je... Jednou není, tak je to nebo to není konec? Před chvilkou tady byl nějaký zápas v jednání, teď v zápas v jednání nebude. Lesy, ty nám to kazíš, Lesy, ty nám kazíš celkový dojem z toho těšení se na konec Clashe. Ando, co ta příprava, jak probíhá, s kým trénuješ, změnil jsi nějak tým oproti minulému zápasu? Ne, tým je furt stejnej a trénu u Josef Peňaze ve Fighting Clubu. K tomu jezdím na soukromky do Jihlavy za kamošem Kamilem. Čet, tyjo. Anička Fricová, to bylo tak hustý, že hustší už je snad jen kohoutková voda. Chytou tímto ho zdravím. A... Akorát musíš říct, u jakého peníze, protože někteří si myslí, že je to ten peněz a ne ten peněz. No, říkám, u Josefa peníze, což je otec od Matěje. Přímo. On ten gym úplně moc dobrý prej není. A viděl jsem i podcast s Matějem Peňazem, tady hned v první dílu, kdy byl hostem Tomáš Lesy, takže se byl, těší se na můj zápas taky. Už viděl mě v tom prvním. A nemohl se dočkat právě na š... Děkuji. Obrovský díky. Obrovský díky. Tyjo, dneska to skáče. Nice. Těšil zápasu, no. Já se taky těším. Jak ta příprava probíhá, v jaké si formě, jak se cítíš? Cítím se skvěle, jakoby se cítím blbě, jako jsem musel zhazovat 10 kilo, ale do týka, co dojdu, bych měl říct. Jak bys si srovnal Ondru s tvým bývalým soupeřem, nebo předchozím soupeřem Novbym? Je podle tebe lepší bojovník, než byl Novby? Novby je podle mě lepší. To chceš taky schladit? Chceš taky schladit? Chceš taky dělo? 95 kg víc. Racionálně. Zatím měl sice víc zápasů, ale Novby měl za sebou celkem
dobrý tým a dal mě mnoho hran. Já mám taky dobrý tým. Těch nejlepších. Takže jo. Tak uvidíme, třeba to bude dobrý zápas. Jo. Co, to je těžko. Jak si ten zápas představuješ? Jak bude podle tebe vypadat a probíhat? Tak plesk a je to. Použiju styl, co jsem chtěl použít na Hua. A normálně prostě se na něho vrhnout a umlátit ho k zemi. Jo. Jednoznačně. V postoji jo. Nebo na zemi bys to radši ukončil? No, v postoji, případně ho domlátil na zemi. Kladoši, tebe čeká teď, nebo probíhá už tvá první příprava na první zápas. Tak jaké máš zkušenosti se sportem? Věnuješ se nějakému sportu, nebo začínáš úplně od nuly? A teď se nebavím jenom o bojových sportech, ale jakýkoliv jiný sport. Dělal jsi někdy? Cipák. Jak jsem byl jako menší, tak jsem hrál fotbal, potom florbal. A teďkom spíš už začínám od nova. Teďkom. Země, jo. Ježišmarja, ať ten kluk s kamením drží zobák. A druhá věc, která mě strašně fascinuje, že tady tenhle ten klučík, tyjo Daniel Kladoš, tam sedí a není schopný to udýchat. Co chce dělat v tom ringu? Co chce dělat v tom ringu, tyjo? Vyjde ty schody a bude potřeba půlhodinovou pauzu. A jak ta příprava probíhá? Kam chodíš trénovat? S kým třeba trénuješ? Já chodím u nás v Ostravě do UFC Ostrava. A trénuju s kamošem a potom s dvoma trenérama. A hlavně tu rychlost a kondici, bo to jediné nemám. Jak si myslíš, nebo jaká by měla být taktika do zápasu s o dost menším, pohyblivějším, dejme tomu šikovnějším soupeřem? Pokud půjde jako chytnout, hodit ho o zem a zalehnout ho. V tomhletom případě by to vypadalo tak, že ho chytnu, hodím ho na zem a ne, že ho zalehnu, ale rozlehnu, jo? Ale co potom? Protože na zalehnutí se to končí. A tam ho potom nějak dobít. Takže trénuješ i granát. Lesi, věř mi, že v tomto případě by se zalehnutí počítalo, protože dlouho jste nesloupávali fotku fightera ze žiněnky. Ten pound na zemi, do pytle. Do pytle? Ne, bude být suspenzor. To ta rychlost, právě ten pohyb. Trénuješ právě nahánění někoho po gymu a protože bude rychlejší, to si nemusíme nalhávat. Nebo třeba nějak ho uzavřít do rohu klece a tam ho třeba přiskřípno na pletivo, dejme tomu. Prolisovat ho pletivem v tomhletom případě. Lesi, se mně líbí, jak prostě hele, ten kluk je vyřízený, co se týká nějaký strategie, tady šmoula, jo? A Lesi mu aspoň něco z té strategie dává, aby borec no, hej, vůbec nevím, o čem mluvíš, ale jo, všecko se stane. To trénuju jako často, aby si mi to aspoň o trošku zlepšilo a uvidím, jak to pak dopadne. Co třeba výsledky těch tréninků? Už cítíš nějaké zlepšení? Vidíš třeba, že už ti jdou věci, které ti předtím nechci? Jak jsem byl poprvé na tréninku, tak to bylo něco jako horší, ale teď už vidím tam nějaký ten pokrok. A co kopy? Protože myslím si, že pokud fakt, ale Leoše kopy. Já nevím, jestli je to na schvál od Lesiho, nebo o co go, ale teda jako kopy jo, no. Než. Tak na té zemi možná skončí. Prvně vyletí do vzduchu, potom spadne na zem. Co kopy? Je to něco, třeba na sobě budeš taky sázet? To... Snažím se to trénovat, ale nejde to tak, jak bych to chtěl, bo mám těžší váhu, takže to je spíše pomalejší než rychle. Co třeba životospráva a nějaká dieta? Obecně jídelníček. Upravil jsi nějaký jídelníček v rámci přípravy teď? No. A co je nějaké... Jak vypadá to běžný den, co se týče jídla? Normálně co? Noc mám chuť a tak. Třeba včera... Třeba včera jsem snědl celý jehně. S
jsem byl... Dneska jenom dva divočáky, držím dietu. Na! Pozvaný na KFC a pizzu, takže se nějak snažím. Skvělý stravování našich dětí. Mladá ratolest, pokolení jak noha, hele, KFC a pizza, pojď bráško. Abych ještě to trošku přibral, abych byl na něho trošku těžší ještě. Aha, jasně. Dobře, lepší. Když si představíš, že tě pak zalehne? Co to s tebou dělá? Protože to nebude jednoduché se z něho, spod něho dostat. Ze sobíka bude placka. Podle mě proletíme tou klecí na zem, jakože pod klec, takže by to byla remíza. Ale ne, jakože... on má... To by byl no contest, myslím, ne, kdyby rozbili celou klec. A ještě 80 kilo dan, já mám nějakých 64-65, takže tam... Jak to bude, oni budou mít první zápas, nebo my budeme mít potom první zápas, nebo... To se ještě uvidí. Jestli tam bude ještě stát klec? Měla by. Je tam přes 150 kilo rozdíl a... Nebo počkej, ty vado, 120. To jsem zkušil úplně hloupě, 120-110, ale... Laj, tak 120 kilo rozdíl, tyjo. To je větší rozdíl, než vážím já, ty brďo. Jo, já si myslím, že pokud, já bych byl rád, kdyby mě vlastně dohnal, aby to nebylo jakoby jednoznačný ten zápas. Já jsem vlastně říkal, že chci být outsider na té kartě, doufám, že na mě bude vyšší kurz než na Dana, protože on jako když mě chytne, tak já budu mít sakra problém, ale nemyslím si, že je schopný mě dostat na zem, protože já si myslím, že je tak velký, že prostě pro něj přejít na tu zem by bylo tak náročný a tak... Pro něj přejít na tu zem rovná se už se z té zeme nezvednu. Tak pomalý, že jako bych se asi stihnul zvednout, pokud by jako nepadl přímo na mě. On když mě smáže a nějak jako spadne se mnou, tak OK. Ale viděl jsem vlastně, když se trénoval ten Gapa nebo něco. Svobíku, on když tě sváže a spadne s tebou, tak bohužel bráško to znamená jednu věc a to bude nějaký brutální vnitřní zranění. Někdo, když tady zápasil, tak ti nebyli schopni vlastně se dotknout země, nebyli schopni se zvednout ze země. Ale kdybych tě zhodil, Jo, panáčku, kdyby byly někde ryby, pane Kládoš, tak by byly někde ryby. Nebylo by třeba vodníka, šáhle by si do něch partii, vytáhl bys kapříka. Hodil na zem, tak pak skočím, ale... Bomba! A klec na kaši. To bude o něco rychlejší, než kdybychom se dostal dolů. OK, já jsem na to jakože, já jsem hrozně rád, že trénuješ, jsem rád, že jsi na to nevykašlal, že hezky papá, že budeš obrovský a těším se na to fakt jakože. Myslíš, že bude Rošťák schopný tě knockoutovat, tak jak knockoutoval Ondru? Nebudu. Come on, man. Já si myslím, že asi ne. I když jako tadyhle Pašíkovi, když přistane jedna dobře mířená na bradičku, tak to borca vypne a složí se tam jak pytel ho. Jak pytel. A jako? To by muselo být nějaké štěstí na to. A nebo ty smůlu, že? A co tvá životospráva? Snažíš se ty naopak, nebo ne naopak, ale snažíš se taky přibrat do toho zápasu ještě? Hele, nesnažím se přibrat, já vlastně snažili jsme se o to, když jsme se připravili na zápas s Ondrou, když jsem jako snažil i Honza Široký jako radit nějak, ale zjistili jsme, že vlastně nemám na to asi ani genetiku, že prostě je pro mě hrozně náročný přibrat a že bych prostě cítil těžkej. A zároveň trénovat, jo? Zároveň trénovat a ono jako... Hodně proteinů a na svalové hmotě, no, to narvat. Je něco jiného přibírat a chodit prostě do gymu zvedat váhy, než jako trénovat v MMA a je tam prostě furt fyzička, hrozně moc se tam... Já je taky pravda, jak píše tady Kury v chatu, ono stačí bombu pořádnou na bříško. Hele, úplně nejvíc semka. To víceméně odrovnalo i Diego Kotlára, když byl proti Bendovi, dostal na játra. Ty játra jsou velký, jsou stučnělý, to nejsou jatýrka, jako to jsou gigajátra. Rozumíš, takže tam to jako nemůžeš minout, jo, to je, ať chceš nebo nechceš, to trefíš a ten člověk končí. To jako spaluje energie a prostě je hrozně náročný jako přibrat při tom tréninku, nicméně já prostě musím těžit z toho, že jsem rychlej, jakože já, i kdybych přibral prostě 50 kilo, tak stejně ten rozdíl bude takovej, že jako jsem úplně bez šance a tak jak se spal na ten knockout, prostě pro mě bude těžký ho trefit, jakože ty moje rány on ani neucítí a zároveň on když mě trefí. Ale ucítí, to se neboj, ucítí kamaráde, tam bude problém ten, že tadyhle chlapec Kládoš, Kladiátor, není zvyklej inkasovat a nebude zvyklej inkasovat a prostě když ho trefíš na nos, tak se ti tam nejspíš rozbrečí. Trefí, jakože sice ta rána jeho poletí 4 hodiny, ale jakmile mě trefí, tak já prostě umřu. Kvůli tomu tam jsou ty váhové kategorie, takže fakt se na ten zápas těším, jsem zvědavý, jak to bude vypadat. A
Já každopádně jako Svobíkovi držím palce, to je celkem jasný, že jo? A že mě netrefí tím kopem, protože to bych odletěl prostě z arény pryč úplně. Stando, co tvá životospráva, kolik teď vážíš, kolik bys si chtěl vážit do zápasu, jak se stravuješ, jak probíhá tato část přípravy? Držím dietu, začal jsem jíst víc zeleninu, saláty, ovoce taky. Jo. Jak je to v chatu od Higse, pod pravý žebra. Já nevím, jak to vidíte na záběru kamery, levá ruka je tahle, jo? A nazdar. A Kládoš se bude moct rozloučit s jakýmkoliv dýcháním a s jakýmkoliv chozením. Ryby jsem zkusil teďka v týdnu. Dneska jsem měl na oběd kuře s vařeným bramborem a nádivkou. A piju jenom vodu od rána do večera. A co piješ od večera do rána, nám pověz? Než jsem jel semka na Beaufort, tak jsem navážel 119,8, ale to jsem byl po obědě. Mm. 119, 120 mám jakoby přesně. No. A hlavně, aby to potvrdila i váha od kleše. No. Je to tak, vaříš si sám doma? Někdy sám, ale jinak jsem byl na obědě v restauraci a musel jsem i nakupuju si sám jakoby potraviny. Mm-hmm. A když třeba máš... Bych chtěl vidět ten nákupní seznam. Rande tyjo. Nebo nějakou slečnou trávíš čas, tak vaříš třeba večeři? Až takový umění, fakt neovládám. V kuchyni, tak radši zajdeme do nějaké restaurace romantické, jo, a třeba za dobrou hudbou a to podobně. Hezký. Ondro, a co tvá životospráva? Ty budeš nějaké kilogramy se snažit nabrat, nebo necháváš to váhu, jak je? Ne, já to nechávám, jak je to, ale tak trošku, možná trošku snížím váhu do zápasu, protože přece jenom jim teďko míň. A poradím ti jednu věc, aby si zhubnul, jo, tak si ten oběd chyť. Ale zasáhneš bambulko ty játra, to se neboj. To se neboj. Problém tuku není to, co je tady, jo? To není problém úplně extra. Problém v případě morbidně obézních lidí je ten, že ty játra jsou stučnělý, jsou obrovský. Jo, to zasáhneš, ať chceš nebo nechceš. A věř tomu, že to ucítí. Věř tomu, že to ucítí. Přesně tak skončil Diego Kotlár. Kvalitní kop na játro... Naschledanou. A píš si, že to ucítí. Píš si, že to ucítí. Dobrý je běhat za slepicema po dvorku, víš? No, já běhám na fitness. Počkej, jako tréninkový plán kluka s kamením je, že běhá za slepicema po dvorku? To je hustý. Jako Roky třeba, že? Roky taky běhal za slepicema lesy, tak to je hustý. Já myslím, že Roky mlátil do prasete. Neběhal za slepicema. Doufám, že jste všichni vlezete do oblečení, které jste si měřili a které pro nás Top Gear, náš partner, připraví. Tak jasný, pro diváky mám ještě informaci, že je v prodeji vlastně sada oblečení, které Top Gear vyrábí a které budou mít a měli už bojovníci na sobě. Takže pokud byste chtěli tričko nebo kraťasy přesně takové, jako mívají naši bojovníci během zápasu, během nástupu do zápasu, tak koukněte na Instagram Top Gearu a tam určitě najdete informace o tom, kde, jak a za kolik. Tady proběhla ještě jedna hláška od Blejzátka, já jsem obézní a tučná játra nemám, brácha má 80 a má tučná játra. Budeme se bavit o tomhletom borcovi, já nevím, proč máte potřebu se k těmhletěm lidem přirovnávat, ale v pořádku. Čau a krásný večer, dobrý večer. Tenhleten borec má extrémní nadváhu, extrémní. Má tak nechutně vylitý břicho, že vicelární tuky má na čísle minimálně 30, to je prostě morbidní obezita. Takové věci koupit, jsou tam, zdá se mi, nějaké slevy, takže koukněte a oblečte se do klešácké uniformy. My už jsme to načali, tady Ondro, tebe by zajímala odveta s Leošem. Jak myslíš, že by případně, pokud byste se
kleci někdy potkali, jak by vypadala ta odveta? Jakým způsobem by si chtěl, aby probíhal? No tak hlavně bych se připravoval na ten zápas, takže to je ta nejdůležitější věc. Bohužel předtím jsem podcenil přípravu, neměl jsem žádný gym, neměl jsem kam jít, takže... A proč ti nikdo nevěří? Teda já ti nevěřím, to je ten důležitý faktor. Já ti nevěřím, kámo. To nebojte se prostě jít do gymu a trénovat, kdo o to má takhle jako zájem, takže... Prostě choďte do gymu, nebojte se tam přijít, říct, hele, jsem tady novej, chci se něco naučit. Hmm. Já jsem se bál, bohužel, tam přijít. A nakonec tě... To je docela dobrý se k tomu takhle přiznat, ještě v rámci toho, že za to vlastně dostal vyinkasováno, že za to dostal peníze a řekne... Pro mě je absolutně nepřijatelný, aby kdokoliv, ať už amatér, poloprofesionál nebo profesionál, prostě řekl, já jsem na ten zápas vlastně netrénoval. Za mě, za ten zápas potom nemá dostat zaplacený. Jestli se na ten zápas nepřipravil, neinvestoval do toho čas, neinvestoval do toho úsilí, nemá za to dostat zaplacený. Přijeli. Si ten strach překonal a do toho gymu si šel. A vybral jsem si ten nejlepší gym v jižních Čechách, takže. Stando, tebe bývá spoustu lidí. Spoustu lidí by s tebou chtělo zápas. Napadají mě třeba i takové legendy, jako je Leo Brichta nebo Jenis. Já si nemyslím, že by ze Standou Leo Brichta chtěl zápas. Možná bych byl ochotný věřit tomu, že Standa by chtěl zápas s Leo Brichtou. Co říkáš na takové výzvy a je to třeba pro tebe nějaká meta, nějaký cíl do budoucna? Tak s Leo Brichtou bych si určitě dal zápas. Jenom rád se nějaký srany, přátelské utkání. Jakož to je můj sen po několik let a Jenis... Mě jako když se nohama na zemi. Nevyzýval, ale dělá machra, když je v podcastech a když mě vidí, jako například teďka na Galvečeru v Ostravě, tak mě nenechal ani mu říct, co jsem mu chtěl. Sice jsem udělal krok směr k němu, ale on udělal dva kroky vzad. Jo, snažil jsem mě... Hej, a ten Standa Lukiš je fakt alfa samec, tyjo. To je takovej řízek, ty brďo. Každý se ho bojí, tyjo, taky se začínám bát sám o sebe. Obcházet obloukem, hlavně když tam neměl po ruce Lea Brichtu, když tam byl sám na mediálním tréninku, tak mě před mnou utíkal, ale když to měl s ním Lem, když tam byl s Lem, tak jsem to řekl, co jsem chtěl říct po něj, tak jsem to řekl přímo Leovi a jsme se o tom pobavili. No. A co on ti na to řekl? To už nevím. Ale tak jako hele, pro Lea Brichtu by to byl pěkný benefiční zápas, rozumíme si, pro Standu by to byl velký zážitek. Jako asi jo, to je něco, jako já jsem říkal, že kdybych šel do fightu s Max Greenem, já ho nechám vyhrát. Já bych prostě nedokázal být takovej kunixicht, jako byl Dennis Steve Twix, jak Maxovi jednu střelil, mě to prostě přišel totální přepal. No ten kluk jako, OK, trénuje, zlepšuje se, ale aby dosáhl nějakých jako aspoň fighterských hodnot, tak prostě tam by muselo být něco jiného, tam by musel být ten trénink úplně extrémnější, musel by přestat pít a podobně a musel by se tomu věnovat jako na full time. A navíc je to prostě malej relativně slabý kluk, jako co si na něj chceš vzít, když mu jednu práskneš? Je možné, že nás Jenis streamuje, tak samozřejmě tě zdravíme Jenisy a i všechny ostatní streamery, napadáme taky třeba MG Fitman nebo Hyzef, kteří často... A co já? Kde jsem já? Rádi naše B-body sledují a taky streamují. A všechny erekční kanály, který se koukají. Proč ne? Každý máme rádi něco jiného. Rošťáku, ty jsi měl dlouhou pauzu mezi zápasy. Už jsou to 2 roky, možná přes 2 roky. Chtěl bys si třeba zůstat aktivnější teďka a vyzkoušet si třeba nějaký amatérský zápas v rámci... Nebo chce jít do KSV? Do KSV bys chtěl? Už je, nemám úroveň na KSV a nemám úroveň ani na amatérskou ligu. Říkám, já jsem teďka vlastně v rámci toho tréninku začal spárovat s těma klukama, s těma amatérama v našem gymu a i s těma klukama, co mají amatérskou ligu, takže tím jasně ukazují, kde jsou ti amatéři a kde jsem já, takže myslím si, že aktuálně nemám ani na amatérskou ligu, že bych fakt jako dostával bídu.
pro mě je teďka jako priorita dostudovat a za ty dva roky pak se i třeba začít víc věnovat natáčení, i se třeba dát zase nějaký zápas v Clashi, kdybych dostal tu možnost. Uvidím, Kuba říkal, že asi spíš ne, ale půjdem do toho, no. Teďka pro mě priorita studium asi, takže a... Kuba do toho asi nemá úplně co mluvit. Kuba je speaker, jo? Ten do toho jako moc co nenadělá, že jo? Mluvit do toho můžou tak promotéři a majitelé firmy, kteří budou řešit výhodnost kontraktu. Ne speaker, tyjo. Pak až něco. A Kladoši, co ty? Dokázal bys si představit zápas s někým, kdo je stejně velký jako ty? Třeba s Gapou klidně. Nebo s Diegem Kotlárem? Klidně, beru všechno. Bere všechno? Gapa mi jako něco říkala, že by mi jako chtěl do zápasu. Gapu zkoušel MG Fitmath nějakým způsobem zhubnout, neprošlo to, ale bylo to hezký promo pro MGho. Jo. A Čauky a krásný večer. Jo. Byl by to podle tebe těžší soupeř, nemyslím váhově, ale výkonnostně bojově, než je Leoš? Jako jo, bo jako má větší váhu, takže budeme tak na stejno, takže můžeme klidně tež nějak zalehnout nebo tak, že to také na stejné úrovni, jak jsem já. Mm. To je pravda, že tady v tom zápase ti asi nehrozí, že by tě Svobík zalehnul. Jestli vypíšete. By tam po něm blozil, jak ta blecha, ty vole. No, chápeš. Sport kurzy na to, že dám takedown. Tak, let's go. Třeba. Tak se můžeš o to pak snažit, že? Jo, prosím. Ale tak jako věřím tomu, že takovejhle klučík, jako je Kladoš, by na single leg šel velmi dobře. Protože on nebude mít jako nějakou vynikající rovnováhu. Jo, nebude prostě. Co říkáš na výkon Leoše v zápase proti Ondrovi? Viděl jsi ten zápas? Viděl, ale takový slabý. Že musíte ještě dost zapracovat, ale jak jsem to viděl, tak jsem řekl, že si myslím, že bych ho jako mohl dát. Hej, borec se tak maximálně zvedl v životě ze sedačky nebo ze sesle u kompu k ledničce došel, ale ego má, jako kdyby rozbřinkal už tak 50 borců a jako poslali někam na jípku nebo něco podobného. Teď třeba nevím, jak se zlepšil. To je prostě hell. Dělalo, takže uvidíme. Tak toho neviděl nikdo, že jo? A ty jsi viděl, Ondro, zápasy s Tandy Lukeše, jak s Kučou, Tomášem, tak s Novbym? Viděl, no. Co na to říkáš? Nemáš třeba trošku obavy z té jeho brutální síly? Nemám žádnou obavu. Dám ho na zem a bude hotovo. No, jako... Ještě mě nikdy neschodil na zem. No teď právě jsem chtěl říct, že ty máš sílu v nohách, že jo? Celkově jsi silný, takže nebude jednoduché hodit na zem. Skolioza se ptá, jestli se MG vy na Gapu, nevím úplně, ale mám takový pocit, že jestli ne, tak furt jsou stejně výsledky nulový, takže je to vlastně ve finále jedno. A měj se hezky, čertičko, čau. Máš na to nějakou techniku? Tak proto trénuju. Dneska bohužel jsem přišel o trénink s klukama, ale zítra si to nahradíme, takže se na to těším. Stando, ty si toho materiálu na zkoumání měl nejvíc. Ondra má za sebou už 4 zápasy. Koukal jsi na všechny z nich? Viděl jsi všechny? Všechny jsem z nich viděl. Většinou to bylo jednoznačně ten deathmatch tam, myslím, poral jako třetí nebo kolikátý. A z toho soudím, že to bude lehčí soupeř než Novby. No. To asi bude. Na který zápas z vaší z této karty, kromě toho svého, se těšíte nejvíce, Ondro? Který tě zajímá? Zápasy? Tak na profesionály, na Mikuláška s Vernou. A ještě na zápas Randyse se Sandrem, to bude hodně dobrý. No přeju to tady jemu. Díky. A nevím, další. No. Máš štěstí, už jsem se tě chystal sníst. Stando, co ty, jako, co tebe zajímá? Je to zajímavá karta celkově, nedá se vypíchnout. Na Sandra s tím,
s Rendisem, tímto je zdravím. To bude bomba, no. To bude fakt pecka. A pak je na Karlose Bendu se Soukupem. Carlos Benda, Soukup, na to dobrý se netěším. Dobré zápasy. To bude prostě fraško fight, to bude marný a špatný. Svobíku, co ty? Na koho se těšíš ty? Já se těším taky hlavně na Vaška Mikuláška s Cvernou, protože to je zápas, který jako oba dva, dá se říct, je profíci, Cverna obrovská bomba, Kriste. Vašek musí mít zkušeností. To je 5letý děcko uvězněný v těle 20letýho kluka, nebo kolik mu je, tomu klukovi s kamením. Takže to mě fakt zajímá. To je smutný, tyjo. A jak říkal Standa, Sandro byl jaký zajímavý a zajímá mě Habibi. Těším se na Habibi, protože ta si myslím, že ten zápas bude zajímavý. Habibi bych tam přál výhru, ano. Protože prostě kdo má rád tu Zajícovou? Kdo? Možná ani vlastní rodiče ne. Dobré holčičiští pana. Ještě mě zajímá ten posránek Bejr, jestli přijde do toho zápasu s tebou. To jsem taky zvědavý. To nás zajímá všechny, to jsme všichni zvědaví. No počkej, to asi nezajímá nikoho, teď Lesi to uzavřel v minulým, v tým v Biforu. Tímhle s tím s tebou oficiálně končím, už nikdy nebudeš mít s Klešem nic společného, a tak se řeší, jestli Bejr přijde. OK? Ví, jestli teda ale nepřijde. Odvahu a dorazí. S tím počítaj. Tak snad jela, ne. Kvadoši, co ty, na které zápasy se ty těšíš nejvíce? Na nejvíc na Kotlara a Rybku, jste nepletu. Jako výjimečně s tím, jak se Rybka choval, musím říct, že budu asi fandit Kotlárovi. Což je jako vysoce nezvyklé a neobvyklé. I když s tím, co jsem viděl, co Kotlár předváděl u Carlose Vémoli v podcastu, tak tam by zase bylo dobrý, kdyby padly dvě pěstičky, dvojitý KO, vzájemně se vysypali a byl to no contest. Tak uvidíme, co se Kotlár jako... kde byl, jestli tam jako něco naučil, tak jestli jako neprohraje. Je to velký comeback, určitě. Jarda vlastně po pobytu ve vězení, nebo během pobytu, měl možnost trénovat a posunout. Jarda trhl světový rekord, ten tam zvedl 400 kg na bench, rozumíš? No se dál, říkal, že toho využil, že trénoval poctivě. A i teďka trénuje poctivě, vidíme videa a maká. Samozřejmě Honza Rybka taky, není to lehký soupeř, takže uvidíme, jak to dopadne. Skvělé tipy. Posuneme se k druhé části. Já jsem teďka přemýšlel, jestli se nezasekl záběr, protože tadyhle Standovi se nehne jeden jediný mimický sval ve tváři. On prostě je zaseklej. Zmražený záběr, zmražený ten jeden záběr, tyjo. Dnešního výforu, otázka z Instagramu. Předtím ale ještě připomenu a poprosím režii o umístění QR kódu, protože stále probíhá naše spolupráce s Dortem proti rakovině, se spolkem Dortem proti rakovině, a pomocí QR kódu, který právě můžete vidět na obrazovce, můžete malé děti, které se léčí s rakovinou, podpořit. Teďka v rámci projektu... OK, já udělám zase tak, jak minulé. Hodíme nějakou platbičku, jo, hodíme tam něco dětem, za 1000, tak jak minule. QR-ko, pup, částka, 1, 2, 3, kdo by mě nevěřil, tak si to může ověřit a potvrdit, pokračovat a potvrdit. A je to. Takže doufám, že jste se zařídili podobně. Podpoříte děti. Toto je jedno z mála, co fakt jako vzešlo dobrýho v rámci Kleše. Vánoční zázrak. Vybíráme penízky pro děti, které nemůžou trávit své Vánoce a obecně svátky se svými blízkými doma, ale musí být bohužel na léčení v nemocnici. Takže každá pomoc se počítá a QR kód můžete použít v rámci internetového nebo mobilního bankovnictví a přispět jakoukoliv částkou. Posláno. My jsme jako vždycky dávali možnost divákům pokládat otázky na našem Instagramu. Vybrali jsme ty nejčastěji opakující nebo nejvtipnější a teď si je budeme postupně... Zdarky Hermy, zdarec všichni. Bavte se, vítejte. Pokládat a Ondro, první otázka bude teda pro tebe. Zřejmě nějaký tvůj bývalý spolužák, protože se ptá, jestli máš doma stále ty slipy s srdíčkama, se srdíčky, které jsi nosil ve škole. Ne, fakt nemám.
Ale byly takové nějaké? Já ti se nepamatuju, takže nevím. Takže bez tak má, to je jasný. Pamatuje si a ví, a ví, a ví. Dobře. Měl jsem tam medvídky většího. Že, nevím. Stando, první otázka na tebe. Těch otázek na Hanku tam bylo nejvíce, samozřejmě. Lidi... Čau a díky za follow. A dneska se mám, řekl bych výborně, řekl bych velmi dobře. Rozhodně líp než včera. Zajímá váš vztah, tak jak to máte? A jestli neplánuješ přestup do KSV za Hankou? Tak co se týče KSV, tak to uvidíme, jestli bude nějaká nabídka. Hej, prostě proč se mu ten kluk s kamením posmívá, když na tom sám mentálně není o moc líp, tyjo? Možná je na tom ještě o kousek hůř, ty brďo. Hance, fandím, přeju jí ten úspěch, co dokázala v zápase, sama překonala sama sebe, bylo viděl jsem... Sama překonala sama sebe, tahle ta věta vejde do dějin, dámy a pánové. Literární obrat na Pulitzera. Snad tento zápas... Na Huga možná, a i bych se nebál. Snad nejlepší za poslední roky. To jsem, a to jako jsem její viděl, nebo celkově z MMA? No, celkově z MMA, to jsem viděl i z různých konkurenčních organizací hočících zápasů, včetně Habibi. Hmm. A to překvapilo mě a věřím, že to překvapilo i samotnou organizaci KSU a tuším, že s ním se počítá do dalších zápasů určitě. A byl jsi nervózní, když Hanka nastupovala a bojovala? Ne, já jsem jí věřil... Já jsem věděl, že vyhraje, měla moji plnou důvěru. Od začátku. Jo, ale bylo to dobrý. Že... Nevím, kdo z vás viděl ten zápas v KSV, Hančin, bylo to fakt dobrý, tyjo, bylo to fakt dobrý. Na KSV má a což se potvrdilo a vůbec jsem nepochyboval, že by mohla překvapit. Hmm. Kladoši, první otázka na tebe, jakou máš maximálku na bench? 500! Já benchy jako... Dvě pici a 6 Maců, Big Maců teda, sorry, a 8 wrapů. Jako nezvedám, ale... Ale okay. Dával jsem maximálně tak 90. A tomu, ani tomu nevěřím, ty. Tohle jako necvičím. Mm-hmm. Rošťáku, první otázka z Instagramu na tebe. Byla častá v různých formách, ale my jsme ji teda položili takto. Necítíš se jako potrava a nebojíš se, že tě tvůj soupeř necítí? Já jsem si tenhle zápas vysnil. Cítím se trošku jako potrava a to je to, co mě baví. To je to, co mě... Ježišmarja, mohl by někdo vysvětlit Klackovi s kamením, Klackovi s pískem, že toto je vrcholně nevhodný chování? Prostě jde jenom o nějaký jako udržení společenské úrovně. Dobrý, ne, nic. Co jsem to teďka řekl, tyjo, totální blbost. V tom asi zápas se baví. A jsem na to zvědavý, já fakt hrozně doufám, že se mu podaří chytnout, protože já doufám, že jakmile udělám chybu, tak chci, aby mě chytil, aby to zkusil a aby to byla sranda prostě. Necítím se, myslím si, že vyhraju, musím si věřit, ale chtěl bych, abychom se tam trošku třeba potahali a poskytli sílu. Ondro, druhá otázka na tebe z Instagramu. Měl jsi už na standu? Měl, samozřejmě. Tak tomu říkám špatný mentální záběr, pane Klacek s písečkem. Máš teďka kluka, nebo půjdeš po zápase po Standovi? Nemám teď kluka, nemám. Ale po Standovi fakt nepůjdu, ale vím, že je bisexuální, takže v poho, no. Nebyly tam už nějaké náznaky? Teď jsem něco propálil, viď? Beru sportovně a chtěl mi přes kvalitní zápas. To. Ještě by mohl dát coming out tady, ale už. Co se týče celkově sportu, který jsem dělal, takže jo? Jsem přestupoval k tomu profesionálně. Kdy máš feel? Druhá otázka, Stando, na tebe, když jsme u té profesionality, tak jakým způsobem bys chtěl ukončit Leabrichtu? Omoplata. Pojď, tyjo, jedna z nejtěžších pák. Pojď, brácho, zandej to tam. Nejlépe v postoji, na zem se s ním nevěřím a doufám, že by to byla kvalitní štípana.
že bychom se... No jako solidní štípaná by to byla, ale jenom jednostranně. Určitě nic nedarovali a... Já si myslím, že by nám dal obou dvou, ale to je jedno. Já bych si na něj nevěřil, no, na Brichtu Vrona, no. Takže spíše v postoji. Postoji spíše, no. Dane, druhá otázka na tebe. Jaký je tvůj body count? 0. No, já to neřeším. 0. Tak víš, nějaký číslo na 1000 nebo 2000 to byly. Neřešíš nebo nepočítáš? Nepočítám. Nepočítáš. Nepočítáš, když není co počítat, ano. A víš, co to znamená, to číslo? Mm. Lidi, počet lidí, který jsem sejmul. Dobře, Rošťáku, druhá otázka na tebe. Jak se posunu od zápasu v životě, nebo ve sportu, je to na tobě, jak se posunul od zápasu s Ondrou? Od zápasu s Ondrou posunul jsem se zápasení, nemyslím si, že jsem se moc posunul zápasení, že ty tréninky jako nebyly pravidelné, nebylo jich moc a v životě získal jsem zatím titul na vysoký, takže já si, spíš jsem se věnoval jako tomu studiu a nějakým jako osobním věcem, nějakým seberozvoj. Chytrej. Začal jsem investovat. Za což jako Svobíka ale mega cením. Titul na výšce je mnohem zajímavější než pás z kleše. A snažím se jako posouvat hlavně sám sebe. Získal jsem stipendium na studium svoje, takže spíš jsem se jako zaměřil na svoji budoucnost, než na to, abych jako trénoval, ale... I v zápase, si myslím, že jsem se posunul, ale to uvidíme až v zápase a asi tak. To se uvidí v zápase, přesně tak. Než si položíme... Hej, já nechápu, že někdo tomu klukovi s kamením fakt neřekne, ty vole, ať už drží zobák. Prostě sklapni. Ne, ty oni ho tam nechají vypindávat. Proč ne? Poslední z otázek pro mé dnešní hosty, tak poprosím o umístění telefonního čísla na obrazovku. Jako vždy budete vy, naši diváci, moci volat tady k nám do studia a pokládat otázky bojovníkům přímo do živého vysílání. Ondro, poslední otázka na tebe. Vyzkoušel jsi už pověstnou housku, tak jak nám to ukázal Standa Lukáš? Ne. Nevyzkoušel. Víš. Peněná houska, to už je potom spíš koblih, ne, tyjo, nebo něco takového. Znáš, nebo viděl jsi tu fotku. Viděl. Neláká tě taková technika? Ne. Dobře. Myslím si, že možná Ondra neví, o co přichází, že? No, spoustu lidí by ztratilo jejich chuť na housku, nebo na celkem na pečivo. Svobík je ztracen v Matrixu. A ty, housky? Jedl jsem, ale... Ale od jedné mojí akce jsem si to rozmyslel. To už celozrnný pečivo. Výborně. To škrábe, ne? Celozrnný pečivo. Poslední otázka na tebe, Stando. Vy byste se k sobě hodili, vy dva. Máš něco z X Holakis? Já mám rád housky. Je to jenom kámoška, se kterou si píšu, jak na Instagramu, tak i i soukromně na Messengeru a tím to taky bych rád pozdravil Valerii a vážím si jako sportovkyně i jako influencerky celkově. Faruši, poslední otázka z Instagramu na tebe. Jaké je tvé oblíbené jídlo a taky jaký je rekord v pojídání jídla tvůj? Mekáč. Sejdu na dva kuchaře. Jako mekáč a asi nejvíc. Jsem snědal jako na video nějakých 10 cheeseburgerů. To si děláš srandu. Jsi ještě na video. Kámo, teď to je sebepoškozování, za to by měl dostat ban, tyjo. Na jeden zátah v podstatě. Jo, furt. Výborně. A když třeba máš svíčkovou, nebo jakékoliv jiné jídlo s omáčkou a máš k tomu knedlíky, to jsou ty 4 velký. Kolik knedlíku třeba sníš, tak aby si byl najezený? 3 štangle. 3 šišky. No tak aspoň těch 5 a... Šišek. Ale snědal jsem, jak je ten kupovaný, ten velký, tak ten houskový, tak aj celý jsem snědal. Jsem v píči, teď jsem to zjistil. Hezky, pěkně. A Rošťáku, poslední otázka na tebe. Jak to vlastně bylo s tou Zouharovou?
s Áďou Zouharovou to byly nějaký fabulace, který si tady Ondra vymyslel. Údajně jsme spolu měli mít vztah, teď jsme se 2 roky neviděli. Já nevím, Ondra jednou tvrdí, že jsem pak zase tvrdí, že mám vztah jako s nějakou holkou, který v té době byl snad 14. Tak nevím, slyšel, je to kamarádka, nebo bývala to kamarádka, teď už se asi moc nebavíme, ale pořád ji asi jako beru jako kamarádku. Natáčel jsem s ní videoklip, hrál jsem ní ve videoklipu a to bylo všechno. Dobře, máme tím pádem i druhou část dnešního B4u za sebou a posuneme se k telefonátům. Už mi tady telefon zvonil, tak pojďte. Teďka už je budu zvedat a můžete pokládat otázky přímo zde do studia mým dnešním hostům a zeptat se na to, co dneska ještě nepadlo a na to, co vás zajímá. Takže telefonní číslo máte na obrazovce. Kdo se chce dovolat, tak teď máte možnost. No, OK. Máte v hlavě někdo nějakou otázku, kterou si myslíte, že nám diváci položí? Máme tady první telefonát, tak jdeme na to. Haló, haló, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Jak se jmenuješ a odkud voláš? Hanka Gernárová. Čaute, já jsem Hanka. Čau, Hanko. Volám z Ostravy. Ahoj, ahoj. A zdravím všechny diváky a vás u stolu. Já jsem jenom chtěla zavolat a říct Standovi, že jsem momentálně u kadeřnice, koukáme na vás a všichni ti fandí. Děkuju za podporu. Takže Stan, věříme, že vyhraješ, zabít se tam a zdravíme i Kladěše z Ostravy. Čus, bráko. Čau, čau. Já si myslím, že to byl úplně zbytečný telefonát. Máš tak super. Jo, no, a co ty? Jo, parádička taky, úplně super. Tak ukažte hezké zápasy a budeme na vás koukat, kluci. Dobře, děkujeme za telefonát, mějte se hezky, ahoj. Jasné, mějte se, čau. Čau. No, tak velká podpora hned na úvod Ostravákům. Tě musí potěšit, že jsi udělala čas. Jo, a že se hlavně dovolala na takovou dálku. No, ty, že se dovolala na takovou dálku, že jí bylo slyšet, když je tak daleko, ty, jo, tady je Praha, ona je v Ostravě. Jako první volící, no. Z Ostravy to je kus cesty. Čekáme na další telefonát. Jdeme na něj. Halo, halo, slyšíme se? Zdravím, zdravím, dobré dopo. Vám streamer a kladet meče Kuky. Tak, Kuky jsme, ahoj. Díky moc za to osobíka, neskutečně cením. Díkeček. Posloucháme tě. Tak počkej, to je, dovolejte se, vy lidi, který vás to zajímá, zavolejte si do Kleše, anebo to je, hele, vy, co jste už byli v Kleši a známe vás, tak nám volejte. To mě přijde trošku, toto už je jako hodně na hlavu. S tím, co jsi měl s Hankou, s čajem a s tím bráchou, byl skvělej. Děkuju. S čajem. A jo. Myslel jsem si, že budu dát víc otázek, ale já se rovnou půjdu k věci, protože to je důležitý, že už odpovědělo. Konkrétně mám otázku hlavně, asi víme na koho. Proč jsi takovej pokrytec, když tady jdeš na Rošťáka, když jsi sám napadl Jiru? Děkuju. Ano, napadnu, ale já jsem se omluvil za to, víš? Já si myslím, že Rošťák se za to nikdy neomluví, takže... Takže ale tak. Ale je pořád stejný, ne? Je pořád stejný, ano, ale já jsem se speakerovi omluvil a to je všechno asi na tebe. Jak jako všechno? Jak jako všechno? To je normální tohleto. Vždycky prostě kritizuješ, jsi takový prostě pokrytec a ještě do toho. Přišlo ti tenkrát normální to, jak jsi mi zbaběle zapadl ze zádu, jak jsi mi majetl do zátylku a pak jsi začal škrtit na ulici? Jo, aha, ty chceš takovýhle věci tady vytahovat a nevadí ti, že chodíš ke mně k baráku a děláš tam to, co tam děláš? Byl jsem na veřejné prostranství. No, ale chodíš k mýmu baráku, to je ten velký rozdíl. To není. Je to velký rozdíl. Já chci vidět, co tam dělá. Já chci normálně vidět, co tam Kukysman dělá. Nebudu taky tady chodit. Už jsi dojapoval? Já ti taky nebudu chodit to k domu. Hlavně jsi mi vyhrožoval to, že tam pošleš mi nějaký lidi. No, tak asi zaběhnu na ten maj, no. Bla. No, Kisi, jak by si typoval zápas mezi Ondrou a Standou? Kdo podle tebe vyhraje? Samozřejmě. Jasný Standa. A zápas mezi Kladošem a Rošťákem s Bobíkem? To ještě nevím, protože každý má své plusy, mínusy, nevím. O toho pokud ještě čas. Ale já bych si typnul, že Kladoše tam raní. Vám přeju hodně štěstí s Rošťákem a tím Kladošem. Díky, Kukis. Dobře, máš nějakou další otázku nebo nějaký další ještě vzkaz?
Asi nejenom to, že jsme zrovna live, takže kdo chce, tak může přijít. Čau. Dobře, to je ahoj, dobrá propaganda. Takový sebepromoty, jo. Jsem zrovna live. Díky. Tak Quizman má vždycky spoustu energie, vždycky nás potěší a rozesměje. Většinu z nás teda. Mě taky rozesmál. A co odveta třeba s ním? Taky bych si s ním klidně dal odvetu. A neplánujete třeba se někdy potkat v gymu? Jste ze stejného kraje, možná ze stejného města dokonce přímo? Jsme ze stejného města, no ale asi, jako nevím, to bychom museli mít nějaký neutrální gym. Mm. Další volající, jdeme na něj. Halo, halo, slyšíme se? Čau, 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 jsem si chtěl dostat Standy Lukáše. Ahoj, ano, Standa je tady, ještě se nám prosím představ. Jo, čau, tady Peťa. Ahoj, Peťa. Ostrovačic. Tak, Standa tě poslouchá. Mám takový dobrý pocit, že tam trošičku začíná haprovat šumová brána. Ano. My jsme se chtěli Standy zeptat, co by tam s tím Leem Brichtou chtěl dělat v té klepky. Tak převez zápas, a aby to bylo skvělá show pro diváky hlavně. Ale pro Clash by to bylo asi divácky hodně zajímavý z Leo Brichtou. Jako to musím nechat, že to by pro Clash bylo hodně zajímavý. I když by to bylo pro Standu nejspíš nepříjemný a bolestivý, tak přesto by to pro Clash bylo hodně zajímavý. A věřil bys jsi na Lea? Ano, věřil. Nepochybně. Já se nebo vůbec o tom nepochybuju. Roky už to o tom nepochybuju. Dobře. A tak. Jinak vandíme Rošťákovi. Děkuju, děkuju. Ať to... Dobře, dejte se krásně všichni. Dobře, děkujeme za telefonát. Mějte hezky, ahoj. Díky. No. Samozřejmě byl by asi nesmysl vyzývat někoho nebo chtít zápas někdy na koho se nevěří. No to jsem taky říkal, že by to bylo nesmysl, kdyby mě přejel, kdybych nevěděl, že... Je, on by tě přejel, že bys ani nevěděl. Že bych byl pro něj minimálně rovnocenný soupeřem. Hmm. Tak ta váhová převaha je jasná na tvojí straně. A nejsi pro něj rovnocenný soupeřem. Samozřejmě... Dobře, no. Šikovnější, zkušenější, tak proč ne. Dobře, jdeme na další telefonát. Halo, halo, slyšíme se? Zdravím tě. Ahoj. Jak se jmenuješ a odkud voláš? Já se jmenuji Honza. Volám z Oder. Mm-hmm. Od Nového Jičína. Ano. A chtěl bych se zeptat Standy. Poslouchá tě. Jak mu dlouho trvá říct abeceda? Tak zdravím do Nového Jičína. Tam mám v Jičíně rodinu. Ve starým i v novým. A to se na tebe na abecedu. A jak dlouho dokážu říct abecedu? To nevím. Nedokážu říct. Někdy jsem to neměřil. 12 let a 13 let. Jasné, jasné. A ještě bych se chtěl zeptat, jak velkýho stěnu naposledy viděl? Stěnou? Ještě jedno, prosím, nahlas. Jak velkého naposledy viděl? On možná ví, o čem mluvím. Jakýho jsi naposledy viděl? Jakýho? Tak taky nevím. Asi ví, na co narážíš. Na tři housky. Dobře. Myslím, že už mluví o videu. Děkuji za telefonát. Měj se hezky, hezký večer, ahoj. To je prostě za trest, tyjo. Špatně slyšet, ale jdeme na další telefonát. Halo, halo, slyšíme se? No, zdravím, já bych chtěl pozdravit jako z první řadě Standu Lukáše a mám na něj otázku jednu. Tak se prvně prosím představ, ať víme, kdo nám volá. No, já jsem Kuba, já jsem z Rudky. No, tak se ptej. No, já bych se chtěl zeptat Standy, jestli dáme někde nějakou kalbu, party nebo něco. Tak můžeme se domluvit. Napiš mi a můžeme se domluvit, až budu mít hlavně po zápase a budu... Je strašně zajímavý, že tihleti mentálně méně zdatní jedinci ty kalby zvládají úplně, úplně bravurně, tyjo. Bude to takový volnější. Volnější režim trošku. Volnější režim. No, tak určitě, já ti napíšu a ještě bych chtěl pozdravit teda Jirku Štulpu, to je největší chábr z Energetika Boskovice. Boskovice a je to nejlepší. Boskovičák. No, tak díky, tak hezký večer. Jo, měj se, zdar. Dropnul tam N-word, nebo se mě to zdálo, tyjo? Tak, čekáme na další telefonát. To bylo hodně špatný, tyjo. Je tady, jdeme na něj.
Halo, halo, slyšíme se? Čau, čau. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Já jsem Pepa Vyprt a volám ze Zbyrova. Počkej, fakt Pepa Vyprt? Dobře, OK. Stavíme, a na koho máš otázku? Já mám otázku na Daniela Kladoša. Ano, poslouchá tě. Jestli se vidí na péro, když chtěje. To je blbá otázka. To je dobrá otázka náhodou. Že nebudu odpovídat. Takže ne. No, to řekni. Nebudu odpovídat. To jsou osobní věci. Jaká další otázka? No, jestli to jsou osobní věci, když si na ty věci nevidíš. No a ještě bych měl pak otázku na kluka s kamením. Ano, slyšíte? Poslouchám. Proč, nebo z jakého důvodu na minulý zápas tu přípravu nemohl se dostat do toho fitka, nebo jako co mu do toho bránil? Cože? Jako s Rošťákem myslíš? No. No tak nějaký strach z toho sportu celkově, takže... To je strašně blbá výmluva, ty si domluvíš zápas ve Fight Sportu a pak máš strach, tyjo, co to je, tyjo? Jako neměl jsem... Neměl jsem na to... Strach, neměl jsem... Taky nedivím, když se chováš jako... Neměl jsem na to... Tam strach, všichni zbyli, ty debil. To víš, že jo, určitě. Dobře, dáme si poslední tři telefonáty. Možná, že ten strach měl oprávněně, jako dělat peklo po městě a pak jít do gymu a doufat, že tam nedostaneš nakládačku, je takový poměrně optimistický. Tak čekáme na ně. A budeme se blížit ke konci. Na závěr samozřejmě ještě stare downy, na které jsme zapomenout. Halo, halo, slyšíme se? Dobrý den. Dobrý večer, ahoj. Tak slyšíme se, jak se jmenuješ a odkud voláš? Jmenuji se Lukáš a volám z Benešova. Ahoj Lukáši, na koho máš otázku? Mám otázku na Standu Lukáše. No, zdravím Lukáši. Jestli si věří na šutráka? Samozřejmě, že si věřím. Nešel bych do zápasu, kdybych se na soupeře nevěřil. Jo, tak doufám, že ho rozbiješ a ještě bych chtěl vyzvat MGO Fitmana do Clashe. 14-letý kido chce vyzývat kulturistu, dobře? Kolik tě je let? Ne, 15. Tak možná to dobu bude zpátky už, na druhou stranu, tak třeba se domluvíme. Možná tou dobou bude zpátky, MG Fitman se někde ztratil, my pohřešujeme MG Fitmana na 3 roky, to se musím podívat, o co go. Dobře. Děkujeme Lukáši za telefonát. Jo, možná tou dobou budem zpátky, jakože konec Clashe a za 3 roky možná bude znovu Clash. Aha, jo, tak to bylo fikany. Hezky, ahoj. MG Fitman do Clashe. Uvidíme, jestli to MG Fitman uvidí a co on na to. Jdeme na to, druhý z posledních 3 telefonátů. Halo, halo, slyšíme se? Halo, halo, slyšíme se, tady Marek z Prachatic, volám kvůli klukovi s kamením. Chtěl bych mu strašně říct, že mě úplně s***a mluví, do každého se s***a nedokáže někoho mu říct, jakoby proč nenechá někoho domluvit, mi řekni ty. Tomu říkám bohatý slovník? Jo, jsem jakoby taky od Buděj, znám tam všechno. Samozřejmě Prachatice znám. A pozvu se domů na mé, na poličku. A jednu věc na kuchy se mám, teda na kuchy se, pardon, na Standu Lukáše, jestli se jako hodně věří na Brichtu, až tady ten zápas byl možná zajímavý, jestli se jako myslí, že by ho dokončil, nebo by doufá, že hodně dostane, ten zápas bude pro diváky zajímavý. No, pro diváky, hlavně pro diváky, aby byl zajímavý a samozřejmě, že si věřím, což na to se ptalo hodně lidí. A hlavně nevím, jestli bych vyhrál, spíš asi ne, ale hlavně, aby to byl skvělý zápas. No. Dobře, super. Chci říct ještě Rošákovi Svobíkovi, že zase tý koště není, jak byl v prvním zápase. Jsem rád, že se snaží studovat a vypadá docela normální člověk. Ale kluk s kamením je, to je hrozný člověk. Normálně už bych nechtěl jít do kluče, ale doufám, že mu někdo zlomí nové nohy. No příšerný, jsem úplně skočím v nemocnici. Děkuju moc, mega cením. Díky. Dělá mu Standa Lukáš, mu udělá úzel na páteři, jo. Super, super, ale všimejte se tam, jo, pozdravu tady Tomáše, tady jen tři poradce z vás. Děkuju, měj se hezky, ahoj, hezký večer.
Tak, poslední telefonát nás čeká a jsme téměř ve finiši. Chlapec už dostává hlad, docela by se to hodilo do finiše. Tak se zvedni. Špatně se ti sedí? Jo, zadek. Klidně se postav, už jsme téměř u konce. Tak čekáme na poslední telefonát. On je nižší na židli než... To je dobrý, tyjo. Buďte ve střehu, ale tam v prdeli. Mě z toho taky docela bolí zadek. Letím z duplexu. To bude něčím jiným, kluku s kamením, to nebude ze židla. Tak teďka nám diváci čekají. Nechtějí na dnešní vysílání ukončit. Jeden poslední telefonát nás zbývá a je tady, jdeme na něj. Halo, halo, slyšíme se? Tut, tut, tut. Dáme tomu ještě jeden pokus. A máme tak akorát čas, abychom se posunuli ke stairdownům. Jdeme na to. Halo, halo, slyšíme se? Slyšíme se? Ahoj, ano, jak se jmenuješ a odkud voláš? Patrik, a volám z Ostravy. Ahoj Patriku, na koho máš otázku? Chtěl bych jenom Standovi vyjádřit obrovskou podporu. Děkuju, za mnou samé. V Ostravě mu fandíme a doufáme, že vyhraje. A je to obrovský frajer a prostě kolotoče, klobásky a je to prostě naše. Jo. Zaposlal není v Ostravě. No jo, je v Brně, ale zaposlal jsem jako poprvé v Ostravě, mám tam největší... Brno je zlatá. A zajímá mě, Stando, slyšíš mě, Stando? Ano, slyším tě, poslouchám. Připravuješ se pořádně a neuděláš ostudu? Připravuju se pořádně. Hned po Galvičeru jsem zase začal trénovat a trénuju furt, do toho držím diety a vlastně Tomáš se mi psal někdy v srpnu a díval se, ty trénuješ, a jsem řekl, no, že jsem zvyklý trénovat už, co jsem hrál stolní tenis, pořád a furt, no. Takže pořád v zápřahu. Jo, ještě mě tam zajímá, jak to je teda s tím tvojím vztahem s Hankou. Tak, chodíte spolu nebo? Tak to nevím, jako s Hankou jsme se viděli naposledy na galovečeru, máme spolu vřelý vztahy a co bude, se časem uvidí. No. Co bude, bude. Dobře, Stando, tak díky moc a fandíme ti. Jo, díky. Blinduš. Děkujeme za telefonát a zdravíme do Ostravy. Měj se hezky, ahoj. Taky. Ahoj. Výborně, máme za sebou i telefonáty, já poprosím kolegy, ať jim pomůžu se stolem. Vy si kluci vemte každý svou židli a běžte na bok a dáme si stair downy. Jo, jo. On jim hodil sklínku? Jo. Hej, ten kluk s kamením je tak trochu deděn. Rozseklý, podle mě dobrý. Kurva, co, kde mě zabírá, potřebuji to vidět. No. Mám rozseklý. Běž dál. Hm. Vem toho na bok, vem toho někam na bok. No. Ondro, tak jako děláš si prdel? Pojďte se na stare down. Ještě nám stare down. Stando, natáhni mu jednu, tref ho, prosím, tref ho teďka. V klidu, pojď aspoň pro. V klidu. Dám stare down. Jo, a teď ještě zvládneš, jo? Jo. Asi není zlepěho, že? Dobrý. A stejda ještě mezi váma. Dobrý, pojďte na bok. Děkuji moc. Tak přátelé, děkuju. Máme za sebou první... Jo, taky lesy, díky. Tohle toto bylo krapitek utrpení. Každopádně jsem totálně nepochopil, proč tohle toto kluk s kamením vůbec udělal. A upřímně, hele... Standovi Lukešovi fandím, aby rozbřinkal kluka s kamením úplně, totálně, fakt na atomy. No a v druhém případě fandím Svobíkovi, přestože jako byl takovej, nebo má takovou jako svoji divočejší minulost, cringy minulost, tak tady na mě působí neskutečně v klidu, neskutečně v pohodě. A Daniel Kladoš Borcovi řeknu, nežer ty vole, cvič a važ si svýho zdraví, to je jako všechno, co můžu říct, jo. Toto bylo něco mezi uspáváním hadů a frontální lobotomii, tady tenhle ten before. Co mě docela fascinuje, že Standa Lukeš má fakt jako obrovskou fanoušovskou základnu, já to víceméně nechápu, protože mně přijde neskutečně divný na naší době, na naší aktuální době, že adorujeme hloupost.
Jo, já neříkám, že Standa Lukeš nemá právo na normální účast ve společnosti, ale totálně netuším, proč z něho dělat celebritu, když prostě ten člověk vlastně v životě jako nic nedokázal a nedokáže. Jo? Jestli jako je to moderní forma posmívání se, nebo jestli je to moderní forma něčeho jiného, absolutně nechápu. Absolutně nechápu prostě. Já osobně jako nevím, jo. Standovi Lukešovi v tomhletom zápase fandím, ale jinak jako takový to dobrý pořekadlo, kde nic není ani smrt nebere, no. Chápeme se. Já se tímhle tím s váma loučím, samozřejmě uvidíme se u dalšího Biforu, a to jak na streamu, tak i na YouTube s nějakým záznamem nebo s nějakým sestřihem, s nějakým komentářem. Kluk s kamením by si opravdu měl uvědomit, že tam není on jediný a není nějak jako úplně extra zajímavý, že je to prostě průměrný nudař a průměrný vypatlanec. Tím ho pozdravuju, zkus mi dát výzvu a dopadne to strašně špatně, kamaráde. A pozdravuji ostatní kluky, Svobíkovi fakt mega držím palce. Ten byl dneska mega normální a mega totálně v pohodě. Mějte se. Čau.